Pepek námořník je hra na NES. Nejspíš se bude jednat o konverzi z hracích automatů. A vidím, že tady jde dát hru AB. Zase nepoznám rozdíl určitě. Selectem si to můžu změnit. Dáme si teda Ačko. No jo, je to ono. Má to jednodušší grafiku, jak tak koukám. Než na tom automatu, ale to má všechno, že jo? Tak já tady můžu chodit skrz... Co je tady to nahoře? Nějaký modrý kuře. Aha. Já mám sbírat tyhle srdíčka a nesmí mě chytit ten fialovej. Tady je nějaká zelená věc. To je špenáta a teď se mě bojí. A všechno se zasekne. Já nemůžu ani ale skákat. Takže já tady to můžu jenom sbírat takhle. A co když zrovna znova praštím tady do té olivy? Tak už nic. Tak a já těma srdíčkama sbírám nějaký písmena někde, ne? Ne, tamhle si to... Ty... Ježišimaria! Flašky mi hodil do hlavy. Tamhle nahoře vyplňuju těma srdíčkama. Já jsem to mohl rozmlátit. Tam nemůžu, dát pěstí nemůžu. Já jsem tam nemohl projít. A salát nešel, nebo špenát vzít tamhle zprava, jo. A když si ho vemu, počkat. Takhle můžu projít. No nemůžu, aha, já jsem myslel, že můžu, to můžu jenom tamhle nahoře. Když mu to nespadlo na hlavu. Já myslel, že mu to spadne. Tak já začne házet plechovky, že jo, ne? Nechceš jít třeba dolů nebo něco, ať tady mám klid. Tak. No já už to budu mít na sbíraní. Ježíš, on mi tam vylez. On les normálně dál, já jsem jenom dal, ťuknul jsem nahoru a on les furt dál. Já jsem měl za to, že musím držet teda. To musím okamžitě otestovat. No jo, stačí ťuknout a on sleze úplně kompletně dolů nebo na... On mě šáh na hlavu. Skrz podlahu. Co to má? Počkej, já stejnou salát nebo špenát nebo co to je. Tak a máš to. 3000, už jsem myslel, že 30. No dělej, házej, sakra. No co tady čekám? Jdi doprostřed, já ti to prdnu na palici. Já to musím ve výskoku. Počkej, on na mě šáhne určitě i nahoru. Když šáhá dolů, tak bude šáhat i nahoru. Já mu nevěřím. No jo. A nemůžu skákat nic, druhým tlačítkem se nic nedělá. No, tak si teď budeš házet. Aj. Já nevím, jestli mě může vyšáhnout, i když rychle proběhnu. Asi jo. Mě zajímalo, jestli druhý level bude vypadat nějak líp. Nebo jinak. Ani nemusí líp. Hele. Tamhle se topí srdce. Co by se stalo, kdybych ho tam nechal? Já nevím, jestli to můžu proběhnout. Jenom když se třeba zdržu, tak na mě šáhne. Ještě dvě srdíčka, to jsou tyhle, co jsou tady. Mám to. Ha! A co teď? Teď bude to samý, ne? Ha, něco jinýho. Hele, co je tohle to? Pojď sem, já tě zboxuju. Teďka sbírám noty. Tak to je dobrý. Ježišmarja. Já myslel, že budu hrát pořád dokola první obrazovku. Čekat, co když tam skočím já? Mě to taky vyhodí. Ale tamhle to mimino, nebo ten džin, nebo co to je? Ježíš, on tam šel zrovna taky, jsem si chtěl vzít salát. Teda salát. A hele, tamhle se...
naplňují ty noty nahoře, zleva doprava. Se tam nevybarvují jako ty srdíčka předtím. To je úplně nově udělaný. No, házej si flašky. No začni, dělej, čekám na to. Jak to, že on chodí přes díru? To je nespravedlnost. A mám to. Hihi. Ani jsem nezjistil, co je ten džin. Voď. To je nějaký boss, nebo co? To je ta ženská, to není boss. Písmena mi hází. Tohle si radši vemu. To nějaký. Vypadá to těžce. Jenže já tam můžu přeskočit, tak to je napad. Zase pták, nemám rád ty ptáky tam. Čekaj, to jsem mohl sejmout, když jsem teďka žerna žhavenej. No. Protože to nejelo, ta plošina. Když tam stojím, tak ono to nejede, nebo co? Ečko. Pojď sem. Kde se co objevuje, když to sbírám? Teď nic nevidím, že by se tady něco objevovalo někde. Já jsem spadl až dolů. Jo, žebřík se tady staví, aha. Tenhle ten žebřík. A já po něm nemůžu líst, dokud není hotovej. Ten parchant. Jak to mohu vědět, že tam půjdu nula? Ne, game over. To teda ne. Teď už to umím. Teď jsem v tom mistr. Mohl jsem zkusit game B. Tak jdem na to. Ne, šmarja. A tímhle tím ho mám jako trefit, jo. Přece nemůžu nikdy trefit. Ale můžu. Bonus 1000. A což ho teďka praštím? On jde zmasit. Jsem to sebral před nosem. To srdce, když dopadne dolů, tak já si myslím, že ono časem zmizí. Asi bych ho měl zmasit. Sakra, salát nutek, teda špenát, furt salát nějaký. Co tam čumí, kdybych chtěl šahat? No šahaj, když tam nejsem, úplně náhodně, no tak to je blbý. Mám ještě dvě srdce, takže to ani nebudu plejtvat. Ten. Tak, a mám to. Bez ztrát. A jdeme na barák. No, co s tebou? Já určitě musím skočit dolů na tu trampolínu. A potom tam chytit toho. Sakra. Hodina. Třeba takhle. Tak je opraštit. 500 jsem dostal. Nevím, asi se mi to povedlo, ale nevím teda. Takovou pičárnu kvůli 500 bodům. Já to nestih. Dá se radši vám salát, tak. Začne zdrhat. No, ty srdce, sakra, to bych chtěl, aby tady byly už naházeny, abych si je teďka jenom vybral. No, a když tady žádný nejsou, tak já nemám co sbírat, když žeru špenát. A poslední. Sakra. To uhnulo. A je to. Tak a teďka jsem na té lodi, kde jsem skončil. A tam pomáhá pták. Můj úhlavní nepřítel. Tady musím stavět dlouhej. Já bych řekl, že tohle bude poslední level. Protože tady musím stavět dlouhej ten. Co víc, zabiju ptáka. Taky to jde. Dlouhej žebřík až úplně nahoru určitě.
Když toho slezu, tak to začne jezdit. Ten parchant tam číhá dole. Hezky jsem to vyžral. Ptáku odpál. Tamhle běží H. Pořád nevím, jestli oni ty písmena něco dole jako zařvou, když je tam nechám, anebo jestli to nevadí. Možná si začíná myslet, že to nevadí. Jenom jsou za ně malý body, že jo? Čím níž je seberu, tím méně bodů za ně mám. A dole je to zapade. Tady nemůžu líst potom, sakra. Nebo zase hází flašky. Ale oni se tam nějak potápili. Takže asi to nakonec, možná nakonec chcípnou, no, to písmeno. No to je tak asi všechno. To zase vylezou nový, no. Tak už jenom dvě, jo. Dobrý, ani tam nemusím vylíst nahoru. Tři životy, kolo třetí. A teď bude první level, že jo? Doufám, že ne. Ale ne, proč mám vždycky pravdu? Teď akorát bude těžší, že jo? No, to je škoda. A hele, když se děje něco novýho. Já to můžu ničit, nějaká baba. No, tak aspoň něco novýho se tam děje, no, tak jako dobrý. A zílepky. No mi utek ten špenát, já se tady připravuju na to. Tak já tady trefuju lebku a on mi šáhne na hlavu. Ale tak je dobrý, že já nepokračuju s těma srdíčkama úplně od nuly, když umřuju, ale pokračuju tam. Sakra, tohle není dobrý. Naštěstí ty lebky si to rozmysleli a šli jinam. Ježišmarja, zmizel špenát. Pryč. To už nezvládnu, tohleto. Jsem byl obklíčený, no, tak já se tady z toho asi ani nedostanu. No a teďka ale tady zase není žádný srdíčko nikde. Tohle to radši odprásknu, nebo mě to tady bude furt lákat zkoušet. Můžu to schodit na kedlubnu. Ne, ulítlo mi. No, si klidně házej, když mi to neházíš dozad. A teď bych krásně zezadu můj natankoval, jenže tam... Co mě zabilo? Se utopilo srdíčko, že jo? A zase jsem si to vzal teďka, když to nepotřebuju. No, tak aspoň zabiju. Vím, že tam dole bylo srdíčko a já jsem si ho asi nevzal a nechal jsem ho propadnout úplně dolů a ono zhodlo. A to mě teda zabije život. Ještě dvě, tyhle dvě srdíčka ještě. Bych viděl třeba v druhém levelu, co se tam děje. Mě chodí ty lebky po schodech. No. Děje se tady něco novýho. Nebo ne? Zase baba taky. Jež. No, se potápí nota. Tak to bylo těsný. Šáhnul vedle. Asi to radši vemu. Zabiju všechny. Tak, vyžral jsem to. Tady je nota za 600, tady si mám úplně dole, tak za 500. Ty lebzy jsou jednoduchý, sakra, jsem si ani nevšiml, že ze zdola útočí.
se potápí nota. To bylo těsný. Ne, nepůjdu nahoru. A on mi skočí na hlavu. A je po mně. Game over. No, tak zkusíme ještě tu hru B. Co tam bude jinak? Zatím to vypadá úplně stejně. Aha, tak to je, že tady ta ježibaba rovnou od začátku, kam jsem se dostal už potom. Takže je to těžší jenom. No, tak to je o ničem. Tím pádem, anebo to není těžší, a jenom protože mi připadalo, že předtím tam padaly ty srdíčka i rychleji, jak jsem to měl už otočený, ale to možná teď taky. No. Jak je to takový zvláštní, teď musím přeběhnout. A jak padám, tak zmáčknout a ve vzduchu vlastně boxnout. Protože jinak tam nedošám. Musím skočit, tak, teda jako skočit, on tady nejde skákat, musím jít. Takhle na konci jako nadskočíš sám malinko, jako asi 2 mm. Abych si vzal ten špenát radši. No, teď se bojí, co? Tak tohle si taky vemu za stovku. Kdyby to nebylo ještě úplně na zemi, jinak by to bylo za pade. Srdíček ještě hodně. Teďka on začne házet. Začni, tak. A to vím, já ho znám. A teď jsem v blbý, teď jsem šel do blbý pozice, protože z jedné strany lebky, z druhé strany on hází flašky. Se potřebuji dostat nějak dolů. Jo, on skáče jakhle šikmo. Tak to je konec. No ale jako jsem to otočil, zjistili jsme, co je, ještě můžu zkusit tady to pro dva, jestli to jde na jednou, nejde, no vlastně. Takže na střídačku. No tak to je o ničem. No takže to nemá smysl hrát dál, jak dlouho jsem to hrál? 20 minut, jo. To přišlo tak 5 minut. Ha. To není možný, to je nějaký stroj času, nebo co? No, tak zajímavá hra, pravděpodobně konverze z automatu, ale dobrá, je to hratelný. A jenom je teda škoda, že když to otočím, líbí se mi, že to má tři různý levely, že když to otočím, tak je tam ještě navíc ta čarodejnice. Ale potom už tam nic není, pravděpodobně. Kdybych to otočil s tou čarodejnicí, tak podle mě by tam už nic navíc nebylo. Škoda, že to nemá víc levelů, že to nemá třeba 10. To by bylo zajímavější, že by člověk měl motivaci ještě dostat se někam dál. A takhle, když jsem to vlastně na druhý pokus otočil a pak už tam jenom je ježibabáce, kterou si to můžu odstartovat i tak, tu hru B, tak už to je potom o ničem. No. A je to zajímavý nápad, že zase je to taková originální hra. Mám tady sbírat nějaký srdíčka, potom noty. Srdíčka se dávají tady do té šachovnice, noty se dávají do notového zápisu a v tom třetím na té pirátské lodi, nebo nevím, jestli to pirátská, tak na lodi se staví žebřík tím, že to sbírám. Sbírám písmena. Tak to je originální, pěkný, že to není v každém tom levelu stejný sbírat něco, třeba do počtu jenom, ale že je to i tak graficky znázorněný. No a potom, že v každém tom levelu vlastně je něco jinýho. Tady můžu schodit tenhle tu pixlu jemu na hlavu. V dalším levelu můžu něco vyskočit na toho. To není Budha, to je ten, co leze z džin, leze z lahve. A dostat za to body teda, ale přišlo mi, že tam by to mělo být, že bude dělat něco jiného, než že mi dá jenom odměnu. A v tom posledním lítá ještě ten pták.
Navíc tady můžu sebrat ten špenát a tím být chvíli nesmrtelný, což se všechno pauzne, můžu pozbírat ty propadlý srdce, což je další způsob, jak můžu umřít, že to srdce nechám být dole a ono se tam utopí. Nebo ta věc, co mám sbírat. No a ten nepřítel, který mě tady otravuje, ten je taky zajímavý, že normálně jenom po vás chodí, nebo po vás střílejí, nepřátelé. No ale tady on dělá různé věci. A nejenom, že je dělá na té své úrovni, ale on navíc ještě může šáhnout pod tu úroveň na mě. A nebo nahoru. A nebo ještě skočit či k modulu. Takže takovýhle zákeřní věci tady může vymýšlet. A nezjistil jsem teda, jestli on to dělá náhodně. A nebo jestli je nějak na mě zaměřený, že když někde jsem a třeba tam díl stojím nebo víckrát pod ním projdu, takže začne šahat dolů. Nebo jestli prostě náhodně. Mně to přijde, že to dělá jednak náhodně a jednak, když jsem pod ním, tak naschvál to dělá. Protože on jde i po mně, že jo? Když jdu dolů, tak on jde dolů, když jdu nahoru, jde nahoru. No takže za mě fajn hra, ale moc krátká. No a když jsem to takhle otočil hned na druhý pokus, tak už vlastně to nenabídne nic dalšího. Jenom tu hru. No, takže komu se líbí Pepek, tak asi by ho to bavilo díl. Možná by bylo ještě, ale to už vidím. Možná se pletu, jo, ale už vidím, že i kdybych otočil to s tou čarodějnicí, tak už nic novýho tam nebude. Takže, ale třeba se pletu, třeba jsou tam i nový levely, jo, to se taky může stát, protože nějaký hry jsou udělaný tak, že jednou je člověk otočí a pak když to otočí po druhý, tak najednou je tam ještě další level. A nebo třeba jako kontra, jo, tam to ani nejde poznat, tam když kontru otočíte, myslím, že třikrát nebo dokonce pětkrát bych kecal. Ale s každým tím otočením se ta hra stěžuje, že je těžší a těžší. A je to poznat jenom tak, že ty, myslím, že nepřátelé chodí rychlejš a střílejí rychlejš, ale jenom o trošku. Takže to vlastně skoro vůbec nejde poznat. A když už to otočíte po pátý, tak už to poznat je trošku. Ale kdyby to nikdo neřekl, tak po tom prvním otočení to vypadá, ale to jsem dohrál a je to úplně stejný. A někdy to je stejný, někdy není, někdy nový level a tak dále. No. Takže nemůže člověk nikdy vědět. No ale řekl bych, že je to takový lepší průměr, tato hra. Takže za mě dobrý. No. Akorát, že už to nemá smysl tady furt opakovat dokola. No. Takže já to vypínám a místo toho radši vylosuju další hru, kterou můžu hrát třeba díl. I když tohle špatná hra teda nebyla. Takže po delší době konečně něco hratelného. Takže Pepka můžu odstranit. A tady si odečteme posílení platform. A to jsem teda opravdu zvědavý, co to bude příště. Jestli to bude zase NES, tak už počkat, jsem to nezvětšil ani. Tak, teď jsem to přerušil, ten osud, a bude tam něco úplně jiného, třeba Lynx. Ježišmarja, on tam je Lynx. Já jsem si to zase úplně nepřál, jenom že tam dlouho nebyl. Takže to bude Lynx, no. Kde ho máme tady? Kolik je tam ještě? 43. Za chvíli už to tady bude vykukovat. Ta prázdnota. No, to je nejřidší kolo, který tady mám. Tak co to bude z Lynxu? A z Lynxu to bude Ninja Gaiden 3, The Ancient Ship of Doom. Takže nějaká starobylá loď zkázy. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to dostanete tady odznak pod kameru. Můžete si vybrat i platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat díky tomu. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na Lynxu Ninja Gaiden 3. No a se v těch ninžích, se v nich nevyznám. Nikdy jsem to moc nehrál, protože tam jsou šily jaký ty
Ninja Gaiden, potom je tam Shadow Warrior a potom ještě ten třetí. Jeden je s tím psem, jeden je s hvězdicema a jedno je tohle, co ani nevím, co je. Tak což je možná ten s tím psem tohle. Ale je to třetí díl, snad ani nevím teda. Ale asi teda po zkušenostech z toho Linkse bych řekl, nebo Linksu, já nemám nic klonovat už ani, že to může být dobrý. Třeba ta předělávka Rigara z automatu sem na Links vypadala úplně suprově. Takže úplně bych si nemyslel, že to musí být nějaká hrůza, ale to se dozvíme příště.